Vzdávám to, to už nemá cenu. Ale no nemá, tak, dělej! Nemá to máš cenu. Čus, já jsem Švrinka a dneska je tady se Maky. Čus. Dneska i tady po hodně dlouhý době další pokračování na stěhování s Maky. Nějak jsme opět na tuto sérii zapomněli. Nevím, čím to bylo, jo, reálně. Ale teď jsme na streamu, na silvestrovském live streamu hráli právě stěhování a no má reálně jsem teď Makinu přemluvil, aby jsme tady dali další pokračování. Takže nacházíme se v tom světě budoucnosti a budeme tady krásně stěhovat. Počkej, proč tam je mlha? Já nevím, to zjistíme, až tam budem. Kurňa, dobře, to bude zajímavý. Pokud tady byste chtěli dobrou stát další pokračování ze stěhování, tak jako vždycky bude moc rád, když hodíte like. Můžete samozřejmě se mrknout na náš merch, anebo se mrknout na naše Instagramy, budeme za to moc rádi. Ale teď už jdem na to. Takže prosím tě, co teďko máme tady teda prosím tě dělat? Mám takový blbej dojem, že bude muset jeden držet nějakou taky ten vysavač. Jo. A jelikož my jsme hrozně vysoký v té vejšce, tak právě už jsou tady mraky. Ježíš, tak to je. No. Tak to vidíme jenom tři věci. Jako jich si, tam dost. To si fakt nějak země, ale srandu, že si vem, že budeme si muset tam nějak hejbat a. Beru vysavač. Ne. Jde na to. Počkej, a doufám, že se nám ty mraky nevrátěj. Nebo já to zkusím nejdřív vysát a ty zkus vzít věci, které jsou pro jednoho nejlépe. Jo. Dobře. Jo, já to tady jako tady vyseju kompletně, ať to je vyčištěný. A budeme prostě doufat v to, že tady žádný jako další jiný mraky se neobjeví, protože jestli se tady objeví další mraky, tak jsme opět kompletně v hajzlu a budu to muset dělat znova. Neboj se, fakt objevujou! Fakt? Jo, objevujou se, tady čuš na to ten mrak, tady jako nebyl. Nebyl tu. No hele, tady už se objevil se. Vidím to jednoduše, Maky. Pojď, sebereme nejdřív nějaký věci, které jsou teda pro dva, nebo tam, co to máme, jo, ať jdu pomoct. Tohle děkuju. Je šílený, tak, tak super. Tak pojď teda teďka doleva, tady jsme viděli vlastně. To je nějaká vysoká věc, tak to vem. Dobrý, to je v cajku, to vytáhnu sama. Počkej, abys viděla, jo. Jež to je nějaká kytka. To je kytka, jo. Masožravka, ty jo, to je šílený. Vypadalo to tak. Neboj, ona pak ji vytáhnu, neboj. Já jsem ti chtěl pomoct, ale nevadí. Tak ti pomáhat nebudu, no dobře. Tyhle ty kytky vlastně můžeš vzít i ty. No, jo, pravda, ok, tak již má. No, jako je to těžký, čum má tu moji kytku. Tu, tak ty máš velikou, já měla jenom tu malou a teďka jsi měla úplně pidi. Takže mi musíš pomoct. Je. Já jdu z té strany. Jo, teďka mě to taky napadlo. My to fakt nevemem. Jo, prodali jsme to, ale moc hezký kytky to jsou. To teda, to je úplně šílený až ty, já to tady trošičku lehce urovnám, protože potřebujem tam jako... Mě nevím, kde je ten fukar. No. Hele, to ti nepovím. Nevím, teďka táhnu nějakou věc, jako on je někde tady. Už? Máš už, ho? Už. Máš fukár, je to dobré, no. Dobrý. Dobře. Ale dám ho zase sem na stranu, tady máme věc teda pro dva. Super, to je my vlastně dneska stěhujeme jen květináče. Jo, nějakou prostě zahradu, ale teda co ještě blbý, že ten fukár funguje jenom když ho máte v ruce. No to jasně, to je mega blbý. Vstála jsem. Musíš to tam hned ničit, tyjo, co to je? Hele, já jdu za tebou, počkej, já tady mám teda koukám další kytku, takže já ji teda začnu tahat. Jo, tam má ještě jeden fukár. A jo? Začneš jí tahat, tak jí tahej, já teď vezmu taky věc pro dva, začnu trošku. Ale možná se radši pověst tam něco pro jednoho, možná to bude jednodušší. Dobře, tady je pro jednoho, tohle je malá kytka. Jo, já běžím, počkej, je tam někde fukár další, tohle ten beru, tak. Co tu teda máme dál sebrat? Ježišma, já vůbec nevím. Já vůbec nevím. Ten velký květináč. Počkej, já to tady chci vzít, víš, vyfoukat. Tak. Dobrý. Tady nějakou sračku s kytkou dáme do pryč, tu nechcem. A tady vezmeme velký květináč. No jo. Hop, co tady prosím tě s tím děláš? Nevejdu se tam. Tak, teď se vejdeš? Ne, nevejdu. Ještě. Teď už? Jo, už. Dobře, tak jdu pomoci z druhé strany. Jdem! Lokomotiva. Vláček, jo, to toho vidíme, fakt, že jo? Vezmeme rozhodně, hledem sem takhle, jo, hele, skvělý. Teďka vezmeme tu velkou kytku. Já jdu z té strany. Ať se jí všechno zbavíme. Prorvi to, jo. Hele, pať. Ze strany na stranu. Nejde to. Ale nemůže spadnout třeba nebo tak? Já nevím, to by bylo jako... skvělý, jako. Nebo maximálně tím oknem. No, ale tím oknem. Pojď oknem. No, tak jo, jdem oknem. Už jsme u okna? Já nevím, budeme muset házet.
Tam nevidím ani prd. Je tady, já ji držím. Já nevidím. Kde je fukár? Vem tu kytku, ježiš, na fukár sher. Já se s... Teď máme co jiný, jo. Mám to? Já nevím totiž, kde jsem, o to jde. Tak, no. A my to házet ale nemůžem. No protože to... No to tam prostě musíme protlačit ven do toho, jako jiná... To nejde, to prostě musíme protlačit. No to je kravina. Proč je tak malý dveře? Já chápu, že ta kytka si vyrostla, jo, ale... Proč se pustila? Pojď. Už to máme fakt kousek, nemůže a ta kytka je fakt retardovaná. Kytka lehnout? Zouinka, jestli chci taky tady asi spíš kecat, nebo já nevím. Že má s tím běž do řitě. Největší problém nám dělají kytky. No to teda, hlavně ty věci, co se nám tam pletou do toho ještě víc. Já nevím, jak to udělat. Ha? Oh, konečně! Co to je za blbost, nějaká kytka? Hlavně ať nespadne. Dobrý, já jsem jí chtěl narvat víc dozadu, dobrý, ať máme místo, já víš. Já hledám teďka fukary, proč ty fukary máme oba dva u sebe? Já nevím vůbec, kde jsou, hlavně kde jsem já, takže prosím tě, vyfoukej to. Dobrý, tady máš fukar, co děláš? Dobrý, už jsme to nestihli, jo. No a tak tam byla taky mlha. Ježíš Maria, co to zase táhnu? Proč, ty jsi to tady tehdy rozházela úplně totálně. Ale houby rozházela. Jo, počkej, všimni si, v každý té místnosti je taky nějaký daný fukár, vidíš to tamhle, tu ventilačku. No, malej, který ale moc jako nefunguje. No nefunguje. Ale vem tady malou věc, tady v té místnosti, máš něco? Já chci udělat hlavně prostor, aby jsme viděli, minutku. Chápeš, že ty začneš na jedné straně a na druhé straně se ti to udělá znova? Ano, rozumím ti, ale aspoň teďko trošku vidíme, protože já jsem neviděl ani prd. Tak, a tohle je jedna kytka pro jednoho. To je jedno, aspoň se ti pomohne. No, pomohne, všude už je zase mlha. Tak, pardon. Nemůžu za to, že ta mlha už je tady zase. Hele, tady, koukám. Tamhle to je pro dva, to je fukár a tady máme vysokou kytku zase. A to je pro jednoho, takže to by mohlo být celkem v cajku. Tím pádem už tam máme jenom jednu věc? No, tak čapni, já jdu zatím tahat trošku tu jednu velkou věc. Spíš foukej, fukárem. Nebudu foukat, vím kam jdu. No, teď jo. Pak nebudem vědět. To neva... Šmávi, to stačí protlačit. Dobře to tlačím, co? Tak, dobrý, konečně jsem tam. Já už jsem skoro u dveří. Skoro u dveří, jo, už to protlačuju, vidíš to tam, jak to tam tlačím? Super, já nic nevidím, počkej chvilku. Tady, fukár, vyfoukám ti to tady, vyfoukal jsem ti cestu, Bendo, prosím, chápeš, jo? Že máme jednu věc a ty tady foukáš úplně zbytečný jo, věci, tak sorry. Který jsou úplně ty vogo, jedna věc a on to zdržuje. Jo, snažím se, no co, máme to, partej, máme to. Dodělali jsme krásně teda jeden level, teda nečekal jsem, že nám teda jeden level bude trvat 11 minut, i když teda nám to tady ukazuje, že 6,5 nebo 6,75. Jemu to trvalo. Ne, ne, máme jenom jednu hvězdičku, což je teda pěkně na pest. Já se vůbec nedivím. No, no. Máme teda, koukám, odemknutý další level, což teda je totálně to... hrozně futuristický. Myslím si, že to bude taky hodně těžký. No určitě, co to schválně bude? Cloud, jaká laborka. Tak jo. Počkej, nějaký minigolf, něco tam bylo. Ježiš, nějaký kábel. Neříkej mi, že tam budeme něco spojovat zase. Potěž pán Bůh, dobře, jdem se to vrhnout. Ne, ještě tohle, pej, co když bude pršet? Vůbec totálně nevím, že se dáme aspoň sprchu nebo což to tam mleli. Jdem se to vrhnout, ani za to nebudem koukat. Tentokrát tady teda koukám, nemáme ani možnost si teda, jo, máš fukár. Tak, půjdeme asi spolu. Prosím. Tam ještě nějaká cesta? Je, já jsem taky spadl. No, není tam to? Není tam, musíš víc fukárovat. Tak to bude... Víc fukáruju, ano. To bude porod. Je docela stejně zajímavý, že evidentně už máme druhou lokaci. Jo, počkej, to nemáme dát. Já myslím, že mám tahle zase znovu tu kytku. Tak nic. Ne, tady jsou nějaký puzzly. Dobře. Počkej, tak já jdu tímhle směrem. Nějaká jako poničená laborka, to koukám. Dobrý, hele, vezmu tady, řešnu brát věci po jednom, ano, pokud bych teda samozřejmě nepadal. To je fakt skvělý. Proč tady mám brát nějaký záchod? Proč beru hajzl? Proč jsem zase spadl? A mě halo? Tady ale se neotevřou dveře úplně celý do kořán. Já nevím, čím to je. Čum, tam se mi otevřenou do půlky. To je jako, co je, jak to jako mám no, musíš to vytrhnout, fakt jako musíš... Nebo ve dvou.
No jako jedině tam, já to neprotlačím, když to, a já teďka to ani... Tak já ti asi půjdu pomoct, jako no to vytáhnout, protože já nevím, jak to jinak udělat, protože podle mě asi jo, jenom mi dej minutku, já právě odtáhnu tady tu... Pohodě, beru židli. Ty věci pro jednoho. Ne, já už jdu. Hele, jsem tady. Pojď, jdeme to udělat, hele, hop. Vytáhni. Máme to. Utrhli jsme záchod a už začíná téct voda. Sakra, no a co teď? Počkej, ale ono to... Pojď to! Tady on je kovovej, že by to vždycky to mělo být v pohodě, když bysme to hodili, že jo? Asi obráceně, takže tudy, ne? Já teďka vůbec nevím, když by to mělo jít z každý strany, ne? Zkus to hodit. Když to skáče s... Počkej, stůj. No. Jo, bysme to byl by... A no to nejde. Skoro, skoro, skoro už. Hajzlu, nestěhujem. Pojď popoč se na nůžku. Čekaj, kdo by si chtěl stěhovat za... Hop. No! Jo, teď už ho jeden vezmem. Dobře, to byl porod teda, no. Tak ho klidně, sorry, vem, já tady mám židli. Překáží záchodu. On ti spadl? Jo, prostě je těžký. No to je jaký por... My ho zase musíme... My ho musíme zase odtrhnout. Tak pojď zpátky. Běžím. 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 Já si říkám, co tam ta makina dělá. Dobře. Fukár jsem tam nechal z toho důvodu, protože... ne, nemusím ho otrhnout. Dobře. Otaž to. Já se k tomu nedostanu. Takhle, pojď. No. Pojď. Takže asi musíme jít dál. To je o srdce. No, že se dneska zasekneme na tom, že nemůžeme odstěhovat jeden podělaný záchod. To není vtipný jako, já nevím, počkej, hop. No. Ty mále by jsme ho vyhodili. To by mě jeblo už jako jo. Prosím, pojď, pomalu. Pomalu. Ne, než mi spadne znova. Tak, dobrý. Odstěhuji ho tudy. A dones ho tam. Těch to je vdále, to je obří mapa jak sviň. Takže, co dalšího? Prosím tě, koukám, že mám nějakou věc ještě tady. To byla ta věc pro toho jedno, co jsem tam tady házel. A Makir to ještě začne tancovat. To je náhodou dobrá hudba. Já tě přeskočím, tak. A jdem. Jo! Yeah! Ne, ne! Dobře, pouštím se. Jak jsem tě tam ještě chtěl stáhnout dolů, co? Jo. Yeah. Ale jak na to... Jak to říct, Sněhuláka nemá si dneska nikdo rád. A tak mi furt neustále někdo tady potrhává nohy, jo? Cože? Dobrý, jdeme radši dál. Prosím tě, kam jaký další lokace se teda máme teďko dostat? Pojď sem, hele, tady dáme tu laborku, která je tady ještě... Tady máme dvě věci, jo? Dobře. Dvě věci pro dva. Jeden ten květináč. Beba, že jsi superdla. Já nevím, znělo to tak, ale... Ježiš, ne. No dobře, předí to. Tak, ne. Počkej, tak. Tak. A jdem. Pomalu. Já už to ani viděla zase na zemi. Já bych se ani nedivil. Teda... Hele, ho to tam. No dobře. Jsem to tam chtěl přímo hodit, ale nevadí, no. Dobře, ještě jednu věc a to je nějaký gaučík. A ten je hezkej. Jo, je takový rohovej a to je spíš jako pro jednoho křestílko. Zase. No tak, pomalu. Nebo jdu tam. Dobře, já jdu. Ne! Ne! Jen tak tam stojí. No, ještě že má tři... Nebo čtyři nohy, no, prostě. Bože. Tak, pomal. My jsme fakt dneska mamrdi, to je hrozný, jako. To i na tom streamu nám to šlo líp. No, ale to jsme byli pod napirí, jako to jsem fakt jako nechápal. Hele, já to takhle zatáhnu dozadu, jo, ať to tady nepřekáží zase, tak, skvělý. Takže, kam dál? Vem fukár a jdeme prosím tě jiným směrem. Přesně, tady tudy. Počkej, ale... Tam ne, tudy. Co děláš, prosím tě? Pusto. On se tam takhle aspoň bude foukat. Náhodou, dobře jsem to tam dala. A toho tu máme odnést, jo? A tady jak se sem trfím? To je jenom tamto, jako počkej, jo. Když já na to... Ne! Jak to mám udělat? Au. Vím co, běž si stoupnout na tu věc tam. Dobře. To bylo tady. No. Tak to nefunguje. Co máme teď udělat? Jak to máme přenášet?
Já fakt teď nevím. Třeba to bude rychlovka, pojď to zkusit. Myslíš? Zkusíme rychlovku, mě nic jiného nenapadá. Hodem. Ne! Já jakmile na to skočím, hodit víš? To! No. Zkusíme to hodit. Tak to přeskoč. Nebo já jsem to přeskočil. Don't give up, ano, nevzdávejte to. Já jsem z jedné strany, prosím tě. Pojď z té druhé strany. Jo, jo, jsi tady, sorry. Maki. Postal. Dobrý. Oh, dobrý, z druhé strany. Ne. Promiň! Co tam furt blbne? Ono je to složitý, jak je tam prostě strašně málo místa. No je to složitý, já to vím, tak pojď. A zase teď já, ježiš, mě to nejde, tam? Chápeš, že bych jako šla. Tak, k tomu. Ještě kousek k tomu. Ne, já se bojím. Tak, op. Do. Ty kraso. Ok, tak to, čapni Adam. A pomalu, pomalu. Ne. Ne, já se pustím. Já jsem dole, dobrý, já jsem byl zase mimo, no. Ježišmarja. Tohle je fakt porod, to... Dobře, pojď. Už mám blbý květináče. Proč, pusto, pusto. Proč chtějí něco stěhovat, když všude mají nábytek a kytky? No, no my jsme ta stěhovatelská společnost, my bychom to měli dát nejdřív stranou, že jo, logicky. Ale na to není teď čas. Teď se dostat pak do té místnosti dolů, ale to je jedno. Ježiš, já vůbec nevím, že... No jo, pravda, tam máme jenom jednu věc. No počkej, tak to tady bude nějaká možnost, ne? Počkej, vidíš to? Tady... Jo! Aha, všimni si to, tam jsou zase ty propadliště. To si děláš srandu, ne? Počkej, tam jsou troje. Dve ty propadliště. Já tady mám nějaký skleněný dozy. Já ti jdu pomoct, no já nevím. A to je jako ve dvou? Jo. Co to je? To jsou magnety! Mají na sobě magnety! Oni se odpuzujou, že jo? Maky, pomoc. Odtáhni mě. Dobrý bože. To je level šílený jak svin, to nechápu. Kdo to sakra vymýšlel? Utíkej! Jo. Ty vole, to je hovno. Já fakt nevím, jak to máme vyřešit. To má být klidná, fajn hra pro dva. Pojď. Dobrý. Já jsem na zemi. A já, mě to spadlo. Ne! Proč to pustil? Ano, jak říká Maki, má to být klidná hra pro dva. To jsme retardi. Pojď. Kde jsem? Tady. Tady. Pojď. Proč jsi já spadnul? Proč to pustil? Já jsem to furt držel. Fak retardace. Pomalu. Počkej. Zůstaň. On se to zavře. Tak, Adam. Skvěl. Pomalu. Pouštím. Jo, musíme fakt zadávat na to pozor, aby jsme vždycky si to pustili a mohli pokračovat dál. Tak, pomalu. Tak, ano, ano. Skvělý. Jsme o tamtuč. Ježišma, a kdo by chtěl sakra stěhovat dva magnety? A by to bylo jak na káblu ještě daný. No, ne, to nebyl kábel, to byla právě jako to odpuzování, víš? Nevím. Já zase jsem vlastně. Ale tady ještě sedačka. No. Elková. Za prvé sedačka, za druhé, nevím jak potom budeme stěhovat přes ty tři padací dveře. Budem to házat. No, to tak daleko podle mě nedošáhnem. Ale okej. Okay. Počkej, já jdu odsuď, tak... No, vytáhni ho tam tuď. Tak a... Počkej, házej. Tři, jdem. Já to seru, co to je? Dobře, musíme být trošku blíž teda, jo? Pomoct, jako já si myslím, že to asi ani jako nestihneme vystěhovat, jak tak koukám na ten čas. No určitě ne. To nemůžem stihnout ani. Tak, pocuď. Už musí, ne, tak, ano. A hop. Ještě jednou. Drž to. Dobrý, jo. Tak, pojď. Pomalu, počkej, tak. Adam, ty se stoč. Ne, proč jsem skopadl dolů? Tohle postava je fakt retardovaná. Prej, už, no Maki, už na nás houkaj.
Na druhou stranu, já to nejde, ty vole, už jsem to tam, vidíš toho, já už to tam měla. Pojď, no, onem. To už nemá cenu, Václave. Musí je to, ty jdeš na druhou stranu, tak. Dobře. Jak na druhou stranu, chápeš, že já nikam nemůžu, všiml jsi z toho třeba? Tak to dáš třeba stranou, no. Nic jiného mě nenapadá, já nevím, co mám dělat. 30 sekund. Zdávám to, to už nemá cenu. Ale no nemá, tak, dělej! Nemá to máš cenu. Máš 30 sekund, tak dělej. Na jednu věc mám další 3. No jaký 3, 2 už jenom? No tu 20 sekund. Ne, zdávám to. Takže to je první level, který jsme prostě nedali, lidi, jo? První? Já myslím, že už tam nějaký byl, ne? První level, který jsme prostě reálně nedali. Prostě do 12 minut jsme to nedali. Schválně, co se teďko stane? To je poprvé v životě, co jsme to nedali. Kravina! Taková blbost! Kdyby jsme aspoň na to viděli, ale ještě na to nevidíte, to je... Aha. Ale můžeme si potom zapnout assist mod. Je za play. Můžeme si dát větší time limit, nebo difficulty. Možná bychom mohli... Mělo by tam být dání mraku pryč. Nebo skip level on fail? Zajímavý. Uvidíme. Tohle si když tak zahrajeme, pořád furt si koukat někam jinam. Tohle si lidi zahrajeme, asi my dva s Makinou, aby jsme to měli za sebou, aby jsme to nemuseli točit znova na videjko. Ale myslím si, že dneska nám to rozhodně stačilo, takže... Jo. Tenhle level už nikdy víc. Takže jak já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, dejte like a uvidíme se když tak někdy příště. Tak zatím, čus. Čus.